No. Čertičku, kdo to tady je? Ovečky! A Tomáška mneštěky na ně. No ty je vítá, že? Podívej. Ovečky s malýma ovečkama. Nesou, no kamarádi to jsou. No jo, oni by něco chtěli. No jo, měli bychom jim někdy něco donést. Ne, neštěkej. Ale jim to nonaj zdraví, no. Ono jim to nevadí. Že? Malý ovečky, dívej. Malá ovečka. No jo, tak ahoj, holky, už jdem.